Oh, I see. No, you don't get that. V tom cheeseburgeru je navíc sýr a jalapenos. Máme nejlepší celý CZ. Pak? Ja, frisch mal d'abord, mais c'est pas une chose. Tak prosím. Děkuji. Ubrouku. Takhle stačí. A tady je ubrousek, když tak. No. Ty ne, to jsou ty kupičky ze strany. Na dobrou chuť mám všechno. Co? Česká dělá tady ještě dám. To nevím, co to je. No, vidíme. Jsme ještě nikdy tady neviděli takhle menerany. No. Dobře, prývod. No a ještě jsme měli kočku a děti tam. Kajčo, čarpa. Je to tam od něco, můj šéf vždycky říká, Kamilo, pamatuj se, že na prvním místě jsou vždycky dokončená. A já říkám, tyhle, je to hrozný, ale jako Roberta, ale ono ve výsledku je to vlastně pravda. Nebavíte? Máte zbaleno? Minimálně chci to, že se budu. Takže ty odrůdy jsou. Thank you.